Ahoj, já vás zdravím u dnešního videa. Před chvilkou jsem přišel z fitka. Jak jsem vám slíbil, že se podíváme trošku víc na tu moji stravu, tak teď vám ukážu, co vlastně budu večeřet. Dávám si 3,5 vajec, k tomu 100 gramů brokolice a 100 gramů mrkve. Jelikož jsem teď v dietě, tak se teď budu snažit trošku dát ty tuky dolů, aby to vypadalo líp. Co jsem dal před tréninkem, to už jsem vám ukazoval, je to Nitrox Pump. Parádní předtréninkovka, kterou mám fakt rád. Dávám tam ještě BCAAčka před tréninkem teďko v dietě. V objemu je nedávám. Po 45 minutách tréninku, abych zabránil katabolismu, dávám glutamin, přibližně 10 gramů. Plus dávám kyselinu asparagovou. Já vám ještě pak dělám speciální video ohledně doplňků, abyste věděli, co všechno, co dělá, co jak funguje, abyste byli v obraze, a k večeři dávám ještě sojový lecitin. Ten dávám i k snídaní, ale to si ještě povíme, pak vám ukážu ještě jakoby snídaní, svačinu, oběd, předtréninkovou svačinu. Abyste byli trošku v obraze, jak jsem slíbil, tak abyste věděli. Teď si budu uvařit tu zeleninu a uvidíme se za chvilku. Takže jsme zpátky, já jsem se najet a teď si ukážeme, co teda jim v průběhu nějak dne. Ráno, když stanu, tak se napiju vody, to je jasný. Snídám opět vajíčka míchaný, dávám si do toho ještě vysokoprocentní šunku, kterou mám v ledničce, nechci se mi vyndávat, to se omlouvám, ale určitě, když budete schánit šunku, určitě koukejte na to, aby byla kuřecí a byla vysokoprocentní. Nasnídám se, k tomu si dávám k snídaní ještě zatím dva krajce chleba, protože jsem po objemu, nastoupil jsem do diety a nechci zase, abych tomu tělu dal takový šok, abych nastavil nízký sacharid, takže dneska jsem byl na nějakých 160 sacharidech. Postupně to budu stahovat a pak pojedu konstantně, jezdím to tak, že nejezdím vlastně vlny, jezdím cykly, dalo by se tak říct. Jezdím od pondělí do pátku přibližně 100 gramů sacharidů, v sobotu dávám 200 a v neděli 300. Takže to nejsou jakoby úplně vlny, jsou to spíš cykly, bych to nazval. Po snídaní, co si dávám, je tableta zinku. Jedna, to stačí úplně ideálně. Dávám si železo. Jako se může stát, že někdy ve stravě ho nemáte dost, i když jíte maso, tak ho asi dost máte. Tak ho nedávám pravidelně, to železo, dávám jenom občas. Multivitamin zatím jenom takovýhle z lékárny. Lizin. Jo, mám to takhle, protože je fakt, že mám nějakou spolupráci s internetovým obchodem FitGold, ale zase nejsem ten typ člověka, který by vyloženě na vás chtěl vydělávat peníze, takže snažím se ty základní suroviny, které se dají sehnat levně, koupit levně a taky vlastně i doporučovat mým klientům a podobně. Aby vlastně nemuseli utrácet zbytečně, dejme tomu za BCAAčka, který můžete neochucený koupit za pár korun, ale ochucený, jo, koupíte za víc. Někdo prostě není schopný vypít ty neochucený BCAAčka. Mně to nevadí. Jo, já to nedělám pro chuť, ale pro výsledky, že jo, jako většina z nás přece. Po snídaní svačím, co svačím, je to... Mám tady tuňáka, kupuju tuňáka ve vlastní šťávě. Jo, není to reklama žádná, kupuju to v Penny, protože dřív měli v Kauflandu, ale teď už je tam nemají. Jsou to kousky, protože mě vyloženě nechutnají takový ty drcený tuňáky, je to podle mě nějaký nekvalitní maso, takže nemám to rád, takhle no. Jo, zapomněl jsem ještě posnídaní, co dávám, je to kalcium, hořčík a fosfor. Jo, jak jsem říkal, k tomu se ještě vrátíme, co přesně, co dělá, k čemu to je dobrý, proč to vlastně beru, to vám řeknu v dalším videu, abyste měli motivaci těšit se na další video. Dávám vitamin C, aka kyselina askorbová, taky mám to takhle v těch krabičkách od For Fitnessu s kreatinou. Jo, je to prostě základní surovina, není nutný za to utrácet hromadu peněz. Samozřejmě pro někoho je lepší vzít si tabletku s pouknou vitamin C, já to takhle volím, protože je toho víc. A zase nejsem milionář, že jo, abych si mohl dovolit kupovat si nějaký tabletky pořád, takže si koupím takhle vitamin C, je to o kilo, je to za pár korun, jo, tady určitě není kilo, ale mám to tam v pytli. Po snídaní dávám zase glutamin. A dávám tam ještě trochu těch BCAAček po snídaní. A omega 3. Jo, abyste věděli, že to je taky důležitý, ty omega 3 a ten lecitin, jak jsem říkal, po té snídaní. Takže snídaně, vajíčka, šunka, zatím dva plátky chleba, doplňky. K svačině si dám, takhle tady mám hezky napitlíčkovaný, abych si to jenom vzal a měl to takhle hezky
abych nemusel ztrácet čas furt nějak hledáním a vybíráním z těch balení, tak mám takhle hezky sáčcí, vždycky jsem sáček, mám tam 4 kusy knekrobrotu, jeden má přibližně 12 gramů, takže to mám takhle. K obědu, co obědvám, je to, mám takhle zase nasypaný, je to celozrnná rýže, rýže naturál, je to červená rýže, výhoda v tom, že je naloupaná, že má ještě nižší glykemický index než ty ostatní rýže, takže je tam víc minerálu a vitamínu, díl se to tráví, jo, víc vás to nasytí na delší dobu. Maso vlastně dělám teďko, k obědu si dám 100 gramů, pak přibližně 2 hodiny před tréninkem dalších 100 gramů, abych tam nedával žádný sacharidy. A maso dělám výhradně teďko na grillu, takže mám takovýhle grill, do kterého vezmu, když tam dám plátky. Mám to rozdělený po těch 100 gramech, takhle mám 100, teď jsem to tam dal jak šéf. Že asi popletu, co bylo co, ale snad ne. Si budu pamatovat, že tady ty 3 pruhy jsou, co tam mají být. No. Tak, vždycky se to dělá a výhoda je v tom, že se to dá dělat obou straně. Hop. Stačí chvilka a maso je hotový. Co si dávám po tréninku? Je to protein od Prominu Essential CFN-ko. To je vlastně ta nejlepší varianta té filtrace, která zatím je. Je to 80, dávám ji prostě pořád, nevidím důvod dávat nějaký vysokoprocentní, jo, stačí ty 80 úplně kvalitně. Po tréninku dávám teda protein, PCAčka, lizin a glutamin. Jo, už jste věděli, občas dávám i tabletku zinku. Takže jsem někde čít, že se to ztrácí postupně při tréninku, takže se na tom pravdě doví, ale pro sichr, aby to bylo v pohodě, tak to dávám. Po těch 45 minutách tréninku dávám ten glutamin zase, abych zabránil tomu katabolismu a tu kyselinu askorbovou, kterou mám takhle v tom luxusním epesňuňográdes páres krabičce prostě. Jo, nevím, jak to nazvat, je to prostě krabička asi odtužek, dá to nějak takhle, mám tam takovou jeňovní lžičku, taky prášek kyselý, skoro jako ta kyselina askorbová. Tady vám můžu ukázat, jak vypadá ten lecitin. Mně osobně to chutná i normálně takhle. Je to taková zajímavá chuť, je to takový olejový, takový, je to takový zvláštní, jo, si budem povědat. To se nám tady dělá to maso. Má to úplně nádherně. Výhoda toho grillu je, že to zůstane krásně šťavnatý. Což je úplná paráda, pak stačí chvilka. I krásně se to dá umejt, všechno je úplně v pohodě. Před spaním většinou dávám zase glutamin 10 gramů. Jo, nějak žádný, nejsou to jako nějaký zázraky, ta strava. Jo, je to o tom to dodržovat prostě tak, jak to je. Najít si to, co tělo potřebuje a postupně si najít to, jak to tělo funguje. Jo, neříkám, že to, jak jim já, bude fungovat na vás. Jo, to prostě nejde. Vlastně když se stavují jídelníčky pro lidi, tak se nejdřív sestaví nějaký jakoby podle těch kritérií toho člověka a postupně se to upravuje podle těch zpětných reakcí toho člověka, že jo. Vlastně, aby to bylo přesně na míru. Takže vlastně tady k té suplementaci jako takový základ, no. Není tam nic zajímavého, nic zvláštního, nic extra, je to prostě takový to základní. Jo, je to jenom o tom jít do toho fitka, oddřít to, pak se kvalitně najíst. Večeři jste viděli, co dám k večeři. Mám v plánu vrátit se ještě k objemovým jídelníčkům, jakoby k tomu, jak se stravuju v objemu, je to vlastně relativně skoro stejný. Jenom prostě dávám, já tady teďko nemám pixlu od Gaineru, hodně lidí ten Gainer nemá rádo, já prostě říkaj, jo, boj zalitej, vole, prostě, chápeš, ne? Říkám jako, mě osobně, když se na mě podíváte, mně to funguje. Jo, já nepiju ho ráno, nepiju ho, jo, k svačině nepiju, k obědu, po obědě, kdykoliv. Piju ho jednou po tréninku, je tam doporučených 80 gramů, 3 odměrky, dávám jednu odměrku. Nedávám tolik, prostě našel jsem si takový ten zlatý střed, který na mě funguje. Jo, neříkám, že na vás bude Gainer fungovat. Záleží na genetice, záleží na vašem somatotypu, záleží na tom, jak to vaše tělo to prostě pobere. Jo, proto neříkám, že to bude fungovat na každýho. Takže jo, asi abych to maso nespálil. Ale ne, je hezky dozlatová, takže můžeme to asi sundat pak. A co hledám, ani nevím. Jsem trošku nějaký zmatený tady z vás, ty vole.
Ale jo, nevím, co jsem tam chtěl, já jsem tam něco chtěl, víte co? Já jsem tam chtěl talíř, ty vole, bych na ně zapomněl. Tady mám ještě jednu, ty vole, vidíš. Takže, dáme to maso, a teď schválně, jo? Teď to bylo jedno 100 gramů, musíte vlastně to dělat něčím, aby to nebylo vidlička, protože to máte v teflonové nějaký povrch a sakra. Teď budu úplně zatrotla určitě, já se mi všichni vysmějete, úplně mě zhejtujete, úplně budu v prdeli z toho. Ne, dělám si srandu. Úplně v pohodě. Nejsem šéf, kuchař, ne? A kdybych byl, tak jsem master šéfu, ne přece. Jasný, to bych nedělal kulturistiku. Takže, tady mám maso. Teď to pak vlastně umeju, a jste si se všimli, tak tady byla transformace trošku. Grill vypnem. Upláchnem ruce a... Vlastně to je asi tak všechno, co bych tomu chtěl říct, jo, takhle abyste viděli, jak se stravuju, že to není žádná věda. Je to o tom fakt tomu dát, nechodit prostě, já nevím, chlastat, kouřit cigarety, prostě... Snažit se žít zdravě, dělat to pro sebe, víte, že to děláte pro sebe, ne pro nikoho jiného, že to dělejte vždycky, to dělejte pro sebe prostě. Jestli to máte rádi, bude vás to bavit takhle, bude vás prostě, bude vás bavit jíst, maso tohohle stylu. Bude vás bavit jíst to každý den, jako to baví mě prostě. Mě to baví a to mám rád a doufám, že se v tom i vy najdete, že prostě si najdete to, co hledáte, abyste vlastně viděli trošku do toho, jak se stravuju já, abyste věděli, že to není žádná věda. To už asi opakuju asi po 50. ale prostě abyste to věděli, že to je důležitý prostě. Jo, chtěl bych se ještě omluvit za kvalitu videa, ale vlastně pracuju s tím, co mám a při tady těch světelných podmínkách to prostě netočí moc kvalitně, ale věřím, že se vám to bude líbit i tak, takže budu rád, když přihlásíte odběr, když tam zanecháte nějaký koment a budete se těšit na další video. Takže já se s váma loučím a doufám, že se vám to líbilo. A jo, a ještě jsem vám zapomněl říct, že si každý den připravu salát, dávám tam čínský zelí, dávám tam rajčata, dávám tam okurku a zapomněl jsem taky říct, že je hrozně důležitý dávat olej, jo. Abyste měli ty zdravý tuky, takže dávám do toho salátu 15 gramů olivového oleje a 15 gramů řepkového oleje. Má vyvážený poměr omega 3 až 6 mastných kyselin, takže ten salát většinou má tak, já nevím, 600 gramů, jim to tak postupně k svačině, k obědu, jo, kdykoliv máte hlad, abyste nemuseli dát zbytečně nějak sacharidy, tak si dáte takhle ty tuky s tou zeleninou a máte něco zdravýho, protože teďko moc v té dietě nejím ovoce. Neříkám, že si ho nedám v ty dny, kdy mám vysoký sacharidy, což jsou ty víkendy, tam si klidně po snídani dám nějaký ten banán nebo jablko, ale teďko těch 5 dní, kdy jedu konstantně, si to nedávám. Takže to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Ahoj.